Další ze série závodů cyklomaratonu hostilo Brno. Závodníci zavítali do krásného prostředí Brněnské přehrady a také pod malebný hrad Veveří. Přestože cyklomaraton hostí především amatéry a hobbyjezdce, závod RVE okolo Brna byl i prvním závodem českého poháru v půlmaratonu. A tomu přidalo výrazně na sportovní prestiži. Jak se cítíte před startem v Brně? V zásadě je to pro mě dneska druhý start po sobě. Včera jsem měl 4hodinový maraton, dneska tady, takže uvidím. Trať znám, tak předpokládám, že to ještě nějakým způsobem obědu, tak abych byl spokojený. Při minulém závodě v Liberci byla trať hodně kopcovitá, hodně náročná. Jak to vypadá tady? Tady to je, co se týká profilu, hodně podobný. Jsou tady taky dlouhý, těžký kopce, i docela rychlý klesání, takže mělo by mi to vyhovovat. Já mám radši kopečky. Do Brna se sjeli stovky závodníků. Čekaly je tratě dlouhé 32 a 64 kilometrů. Koho odradila oblačnost a mrholení, ten později litoval. Mraky totiž brzy rozfoukal vítr a nad tratí zavládlo krásné počasí. My jsme tady dneska vlastně Honza Hruška, já a David Kníže z týmu. Vlastně ostatní kluci, co jsou, tak odpočívají, nebo jeden z nich je nemocný. No a myslím si, že od nás určitě Honza Hruška, když nebude nějaký technický problém, tak určitě vyhraje. Jo. Mu věřím, jako, to je náš líder týmu, takže si myslím, že by mohl. Co jste dnes závodníkům připravili? Jak náročnou trať? Dneska je náročnější trať než minulý týden, je to hodně technický. Je dobře, že nepršelo, že počasí je krásný, takže všechno je suchý. Bude to závodníkům odsejpat od noh, od kol, takže já si myslím, že dnešní závod bude velice hezký. Nejtěžší místo na trati je asi v polovině závodu, je to sjezd. Tzv. Prádelně, je to asi 600 metrů dlouhý sjezd, kde je vysoká tráva a jsou tam v ní kameny, takže závodníci si samozřejmě musí dávat pozor. A hnedka po tomhle sjezdu následuje brutální výjezd, kde si to rozhodně závodníci budou dávat. Jak je to dnes s účastí české špičky? Tak účast české špičky je velká, protože tohle je první závod českého poháru v půlmaratonu, takže tady uvidíme opravdu ty nejlepší bikery. Vítězství, velká radost? No, tak jsem rád, letos první, takže konečně, no. Tady se hodně mluvilo o kopci, který je u takzvané prádelny. Tam to vypadalo, že chvílemi budou nějaké pády, byly tam problémy. Vy jste s tím měl potíže? No, co se týká prádelně dolů, tak jsem potíže nějaké neměl. Snažil jsem se ty sjezdy jezdit na jistotu, a i když tam byly fakt velký, nebezpečný, ostré kameny. A potom od prádelny nahoru, to je těžký kopec, nicméně relativně krátký, byly tam i horší. Vy jste byl v prvním kole třetí, držel jste se za lídry závodu Janem Hruškou a Martinem Marešem. Jak to dopadlo? No tak dopadlo to pro mě blbě. Tady v tom posledním těžkém sjezdu se mě rozpojil řetěz, nebo spona se mi rozpojila teda, tak jsem kousek šel pěšky, ptal jsem se kluků, co stáli po trati, jestli má někdo nýtovačku, a pak se objevil jeden, co měl sponku. Dobrý člověk, tak mi teda půjčil a tak jsem to spojil, ale už mě přeletělo, nevím, jestli 5-6 kluků. A celé druhé kolo jsem se snažil sjet, proti tomu větru to ale moc nešlo, takže až tady těsně před cílem jsem nedorazil, ale na spurt už to nedalo. Martin Mareš, druhé místo, čekal jste to? Musím se přiznat, že pro mě to bylo velký překvapení, a jak jsem říkal už před startem, že úspěch pro mě bude desítka, být do desítky a ta bedna, maximální spokojenost, nečekal jsem to. Průběhem závodu jsem samozřejmě spokojený, bylo krásný počasí, zúčastnilo se nám hodně cyklistů. Český pohár půlmaratonu proběh tak, jak měl, nebyla žádná vážná zranění, takže si myslím, že dnešek to opravdu stálo za to.
Bláto, hluboké kaluže a zima. Takové podmínky čekaly účastníky závodu okolo Pardubic. Do kempu Konopáč, kde se startovalo, přijeli více než 400 závodníků a na startu nechyběly ani děti. Jak vypadá profil dnešní trati? Jak bude náročná? Prvních 7 kilometrů sice vede po asfaltu do kopce, ale kopec je opravdu dlouhý, táhlý, takže tam se budou už rozdávat karty v prvním kole. Jsou tam i sjezdy, ostrý sjezdy. Dali jsme tam cedule pozor, těžký sjezd, tak aby si dávali pozor. Myslím si, že budou i pády, takže je to jak těžká, tak i lehká trať. Vy máte zkušenosti z velkých závodů. Jak hodnotíte obtížnost tohoto? Obtížnost, no, je mokrá tráť, ještě mám vykloubený rameno teda ze včerejška, tak jsem zvědavý, no, ale myslím si, že by to mohlo být v pohodě. Dnes je docela zima, fouká, chvíle mi to vypadá, že bude pršet. Jsou to podmínky, které dobře snášíte? No, spíš líp snáším teda, když jsou takový ty hodně velký vedra, třeba těch 32 stupňů, to se jezdí tak nejlíp, no, v té zimě takový je potřeba hodně ty svaly jakoby před závodem zahřát. Takže dnes je ta chvíle? Bude to hodně obtížný. U vás se očekává, že se budete pohybovat stále na čele, nikde vzadu. Jak se cítíte dnes? Forma? Zase to mám jako vždycky, tím, že to je nedělní závod, tak po sobotním závodě. Takže uvidíme, jak jsem zregeneroval po včerejšku. A pokud se budu objevovat jenom na čele, jak budu rád. Takže on záleží taky hodně na štěstí. Hlavní závod na trati dlouhé 50 kilometrů ovládl Václav Ježek a navázal tak na vítězství v závodě okolo Liberce. S malým odstupem dorazil do cíle blátivé trati Marek Raufus. Bronz si odvezl úřadující mistr republiky v půlmaratonu Jan Hruška. Jasné vítězství s poměrně velkým náskokem, byla to dřina? No tak dřina to určitě byla, jako ten okruh sice nebyl už profilově až tak těžký, ale byly tam dva těžký, nebo relativně těžký kopce po silnici a myslím, že jsme zápasili všichni stopu s technikou, protože to rozklouzalo tady ten poslední sjezd, takže dřina to byla určitě. Přivezli jste lyžařskou reprezentaci, je to tak? Reprezentaci úplně ne, je tam reprezentantka Martina Chrástková, která vyhrála, ta je momentálně v lyžařské reprezentaci seniorský, takže a máme tady takový ty naše naděje, které by mohly za pár let ty reprezentanty být. Kdo to je konkrétně? Tak myslím, že tady je Jakub Švanda, výborný, nejlepší sprinter v republice, sice letos se mu moc nezadařilo, ale loni prakticky vyhrál všechny sprinty. Jiří Bidmon a z těch mladších ta Šárka Klaclová, která skončila druhá, ta by taky mohla v budoucnu něco udělat. Dnes vítězství, radost? Tak určitě já trénuju momentálně 14 dní po odpočinku po zimě, takže super trénink a super závod. Vy ale nejste typický cyklista. Co je váš hlavní sport? Běh na lyžích. Takže já cyklista nejsem, ale kolo mám hodně ráda a doplňkově přes léto na kole jedeme závody a trénujeme na tom běžně. Jak hodnotíte dnešní závod? Já hodnotím velice dobře, protože ráno, když jsem se probudil ve 2 hodiny a viděl jsem za okny tu průtrž mračen, co se tady dělo, tak si myslím, že jsem velice spokojený, protože to dopadlo opravdu dobře.